Určitě si pamatujete Johančinu první scénu v ordinaci. Stopovala u silnice a pak v domnění, že jí obtěžuje sexuální loudil, použila pepřák. Herečka Sabina Rojková nám prozradila, že má podobnou zkušenost i z reálného života. Johanka v kamenické nemocnici poměrně rychle rozdmíchala vody a rychle se tam rozkoukala. Líbí se vám její povaha? Souhlasíte vždycky s tím, jak se chová? Já si myslím, že postava Johanky je velmi inteligentní. A nejenže je to dobrá sestra, ale myslím si, že je to i dobrý charakter. Je spravedlivá, nikdy nedělá nikomu nic na schvál nebo neudělá druhýmu to, co ví, že by mu bylo nepříjemný. A hlavně se vždycky dokáže postavit sama za sebe, když ví, že na to má právo. A to se mi na ní líbí moc. Na někoho může působit tak jako přidrzle. Tomhletom se cítíte jak? Umíte se taky prosadit svou, když je to potřeba? Já si myslím, že ona je spíš jako velký živel. Že je to osobnost, takže to na někoho může působit, jako že je drzá, ale nemyslím si. A to se mi na ní samozřejmě strašně líbí, že prostě si po každý řekne, že si nenechá nic líbit. To se od ní trošku učím. A jste stejný živel a extrovert v reálu, nebo ne? Já si myslím, že mám v sobě obojí, že jsem někdy obrovský introvert a někdy zase naopak extrovert až moc. Jo, jsem velký živel. Jaké zatím máte na Johanku reakce fanoušků, nebo ozývají se vám vlastně fanoušci ordinace? Zatím jsou ty reakce krásné a je jich hodně. Vůbec jsem to nečekala, že se to těm lidem bude takhle líbit a že tam tu Johanku takhle uvítají. Tak doufám, že tak bude i dál. Johanka se zatím tak jako škádlí s Patrikem, ale občas se stává, že co se škádlívá, to se ve výsledku rádo mívá. Jste třeba připravená i na to, že se vám ozve fanklub Bibi, protože Bibi má obří fanklub a možná se jim to nebude líbit, kdyby se dala Johanka s Patrikem dohromady. To je mi líto, no. To je život. Ne, jako... Bude mě to mrzet, ale oni si zvyknou snad. A už se vám třeba někdo z těch fanoušků ozval, jako snuce Johanka nedá s Patrikem dohromady, to nepřežije. Já si myslím, že možná jsem někde něco četla, jako no to snad ne, teď má být z Bibi, nebo tak. Ale to jsou takový ty prvotní šoky. Tak uvidíme, jak to bude dál. A když se vrátíme k tomu, jak Johanka vstoupila do děje, tam byla taková ta scéna s tím pepřovým sprejem a s tím, že si myslela, že je Patrik sexuální loudil. Ano. A když ty trošku zvážníme, stala se vám někdy třeba podobná situace? No, nikdy jsem to ještě neříkala, ale mám. Ta zkušenost je fakt jako hodně špatná, takže nechci jako na blbou notu. Naštěstí to dopadlo dobře, ale v Americe jsem takhle nastoupila do Uberu a ten řidič se nechoval dobře, no. Co jste v tu chvíli udělala? Jak se člověk může zachovat, když je v cizí zemi a v cizím autě s cizím člověkem? Já si myslím, že jsem měla obrovský štěstí. A spontánně jsem nějak zareagovala tak, abych se zachránila. A to je teda jako dlouhý příběh, to nebudu vůbec rozvádět. Každopádně si myslím, že je fajn, že se v ordinaci ukázalo, že by holky měly u sebe mít pepřový sprej nebo nějakou takovouhle záležitost. No. A nosíte ho po té zkušenosti i vy u sebe? Mám svoje jistý nějaký metody, který jsem připravena použít.